Ahoj, vítejte pod víkem. V tomto videu se podíváme na hru Lapač snů, kterou na český trh přináší vydavatelství Blackfire. Za touto hrou stojí dvojice autorů, David Frank a Laurent Escoffier. Dvojice, která společně stvořila i hry jako Lonely Quest, Pix či Tyrus. Lapač snů je dětská hra, určená pro hráče od 4 let, kdy ke stolu si hráči sednou v počtu 2 až 4 a jedna herní partie by nám měla zabrat nějakých 15 minutek, takže by to měla být poměrně rychlovka. V této hře budete primárně trénovat svůj odhad velikosti. A to takovým způsobem, že vždycky na vás vyskočí nějaká noční můra, kterou se budete snažit zaplácnout některým z plišáků. No abyste dostali nějaké ty bodíky, musíte tuto noční můru schovat celou. Ale zároveň, čím vezmete menšího plišáka, tím víc těchto bodů dostanete. Takže je potřeba odhadnout, jestli ten nejmenší plišáček zvládne zakrýt onu noční můru, která tam před váma zrovna je, anebo jestli je lepší sáhnout po nějakém větším, který nám sice nepřinese tolik bodů, ale za to bude jistější, že nějaké ty body třeba dostaneme. No a ten hráč, který jako první naplní desku na tyhle odměňovací žetony, tak ten se stane vítězem. Hra nabízí i kooperativní variantu, která je pak hratelná již od tří let. No ale my už to nebudeme dál zdržovat a jdeme se tedy podívat do téhle z té krabice. Kde pod víkem, které mimochodem je fakt z matrošu, ta krabice je fakt jako festovní, pevná, tak pod víkem téhle krabice na nás čekají nejprve pravidla. Pravidla tu máme ve dvou verzích, česká a slovenská. No a jedna taková pravidílka. Obsahují cíl hry, soupis komponent. Následuje no průběh kola, konec hry, No a pak tu máme právě dvě speciální varianty. Kooperativní sladké sny od 3 let a bezesná noc od 6 let, která už kooperativní není. Stejně jako základní hra, není kooperativní nýbrž kompetitivní. Závodíme o to, kdo nazbírá jako první dostatek z nových žetonů. Pod pravidly no nás čeká povlak na polštářek. Nicméně povlak, on to vlastně je polštářek. Vidíte se, jaký je macatej a fakt někoučkej, To je normálně polstrovaný polštářek. Nicméně my tenhle polštářek budeme používat právě tak jako povlak. A to tím způsobem, že tu bude pitlík, z kterého budeme losovat nebo vytahovat si právě s nové žetony. Takže ty bonusové žetony, které, nebo bonusové bodové žetony, které získáváme právě za správné zahnání jednotlivých nočních můr, tak ty budeme tahat právě tady z tohohle, z toho polštářku. Následně tu máme balík nočních můr, takže karty. Kde ze zadní strany máme očkálovanou obtížnost, kdy ty noční můry, které zezadu mají celý měsíček, tak jsou nejobtížnější, kdežto ty, které mají jenom takový malý výseč, tak ty jsou naopak nejjednodušší. No a tady už na nás čekají samotné noční můry, takže různé takové e, příšerky, které se právě snažíme zakrýt. Tyhle příšerky můžou mít různé výstupky a všemožné tvary. No a prostě jde o to, že my musíme zvolit takového plišáka, který tuhle noční můru nebo skupinu nočních můr zakryje komplet. Nesmí vyčuhovat ani jedno chapadílko, ani jeden růžek, ani nic podobného. Tak, to jsou karty nočních můr. No a jdeme na snové desky. Snové desky jsou v podstatě zásobníky z nových žetonů, tedy takové skorovací deskyčky pro jednotlivé hráče, které představují takový snový obláček, kde uprostřed toho obláčku se znašíme spící, nebo já vlastně ani nevím, jestli my jsme tady ty spící děti, my jsme spíš ti plišáčci, nebo nějací ochránci právě tady těch spících dětí. My je chráníme před nočními můrami právě pomocí toho, že na ně posíláme ty plišáky. Takže takhle jsou tak desky, které mají dvouvrstvou plochu, aby nám ty žetony neutíkaly a držely na svých místech. Takže takhle tak. Pro každého hráče jedna nová deska. No a následně tady máme ještě další kartu na vyloupání, kdy tu máme plišáky. Plišáci můžou být různě velcí, když tady medvěd je prostě největší a má tady na sobě vždycky nějaký počet hvězdiček ty hvězdičky nám říkají, kolik budeme získávat právě s nových žetonů za to, že s pomocí daného plišáka zaženeme noční můru. Takže když zaženeme noční můru medvědem, tak dostaneme jeden snový nový žeton. Když si na to vezmeme pandu, tak ta už bude za dva snové žetony, ale když se na to mrknem, tak ona je prostě opravdu menší. No a pak tady máme nějakého králíčka, ten je ještě menší než panda a je už za tři. A když si někdo troufne a zároveň se mu zadaří zahnat noční můru jednorožcem, tak bude mít čtyřisnové žetony. Tak, tady vidíme porovnání nejmenšího s největším. Jaký je mezi těmi plišáčky rozdíl? Jsou obou straní, z obou stran vypadají stejně. Tak, můžeme mrknout ještě zpátky na nějaké ty hm, noční mury a můžeme zkusit třeba tady by jsme to zvládli pandou v pohodě, schválně jestli bychom to zvládli i zajíčkem, zajíčkem bychom taky zvládli a co jednorožec, tak ten už by si s ním neporadil, tak tohle to je noční můra, za kterou můžeme získat maximálně tři bodíky, když se nebudeme bát a vezmeme zajíčka, tak co třeba, tady to a hruzostrašnost, já myslím, že tam ani panda neuspěje, co? Ale jo, hele, panda by to schovala. Přitom jsem si říkal, že panda je malá a chtěl jsem vzít medvěda. Takže tady ten zelený podivňák, tak ten by nám zvládl dát dva bodíky, protože králíček ten už je na to moc malý, tam už prostě někde vždycky kousek vyčuhovat bude. Takže to jsou plišáci. No a poslední, co tu máme, tak nové žetony. Žetonky s různými obrázky, představující milé, roztomilé sny, které právě pomocí plišáků vytvoříme z o něch nočních můr. Takže takovéhle všelijaké morské pany, čaroděje, a halloweenské masky, jídlo ovocné, mimozemšťany. dokonce jsou jako různostranné. Tady červená karkulka, jo, že z každé strany mají něco jiného. Ale co na těch žetonech je, to nás v reálu při hře vůbec nezajímá. Je to jenom nějaká pestrost toho, co se nám jakože že dá. Tak si můžeme losovat a říkat si je. Tak se mi zdá o červené karkulce a teďka tady o melounech. Jo, a tady ty žetony prostě nám krásně takhle drží v těch snových deskách právě díky tomu, že jsou dvouvrstvé. Zároveň ten karton je fakt macatej, takže je to, je to silná, silná deska, z které je to vyražený, a i plišáci, a i tady ty snoví, tak No a s nový žetony patří teda do tady povlaku na polštářek. Tak jdem vyzkoušet, jestli nám tam vůbec vlastně všechny vlezou. Já mám pocit, že tím, jak je ten polštářek naducanej, že to možná bude na kno. Tak, ale mé obavy byly zbytečné. Všechny snové žetony vlezou do polštářku a všechny sny máme takhle pěkně ukryté v polštářku. No a to už je vše, co se nám skrývá v krabici hry Lapač snů. Na spodu na nás ještě koukají spící děti zase na takovém obláčku. No a to už je vše. Já se s vámi pro tentokrát loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte pod víkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!